Co chcete po Katrince? Vy jste opravdu vážní, někteří tak hloupí, nebo se tak děláte? Na hlavě. Já nemám na hlavě žádné chlupy. Ty tam vidíš chlupy? Podíval ses někdy na sebe třeba? Podíval ses někdy na sebe ve sprše? Zkus mi poslat fotku, aby jsme se na tebe podívali, jak vypadáš ty. Nemám ještě mobil, nemám sabíčku, nemám. Už je to špatné, no. 11% a teď jsem to dala nabíjet a nenabíjí mi to. 11%, no. Padá mi to, prostě mi to nenabíjí, no. A dělám, co dělám, prostě mi to nenabíjí. Nevím, co mám dělat. Jedině potom vypnout stream a zapnout to znovu, jestli se mi to podaří nabít. Jinak už nebudu schopna. Nejde mi to nabíjet, no. Není to nabíječkou, není to tím vůbec. Nějak mi to nenabíjí, omlouvám se. Kolik jsem vypila celou pražskou restauraci. Jo? Všechny jsem vychlastala v Praze. Ale pořád mám chuť, jako, kdyby tě to zajímalo. Teresko, zlatíčko, nabíječka je v pořádku. Jo, nabíječka nebo takhle, to je všechno v pořádku, právě víš. Denisko, miláčku, děkuju, Deni, děkuju. Děkuju za ten vláček, kolejáček, Deni, děkuju. A Orso je v píči. Hej, Orso je v kýblu. Hej, týme. Orsáckej, tam, co jste u Orsa, my Katrinky, Subinky, Katriňáci, my vás porazíme. My vás porazíme, nebojte se. Miláčku, 35 sekund před koncem rukavici, jo? A ukážeme jim to. Katriňáci, teď jim to ukážeme. Oni si tam hodně moc foukají, moc si tam foukají. Miláčku, děkuju. Děkuji za tu věčnou růži, lásko. Děkuju. Deni! Dejme tady všichni follow. Deni se dáváme follow. Přátelé Katriňáci, Deni se dáváme follow, jo? Tak co je tam na té druhé straně? Co je? Co děláte na té druhé straně? Na Katrinku Subinku, s Katrinkou Subinkou a s mojím týmem si chcete zahrávat? Hej! Vy chcete mít se mnou ještě duel? Tak si tam připravte coiny, hej. Tady je Katrinka Subinka a tady je můj tým. S náma si zahrávat nebudete. Hm? A máte viny, víte kde? Víte kde máte viny? Děkuju miláčku, děkuju pěkně, děkuju moc. Přátelé, Denisce dáváme follow, prosím. Simone follow, Megan follow, třetí místo. Pojďme. Tak co je? Co se s váma stalo? Moc pláčete? Chcete plakat ještě? Tak ještě. Chcete ještě plakat? Chceme ještě si zaplakat, Katrinko. Od tebe je to podsta. Takže já s tebou prohraju rád. Nedělej mi to, nemluv, že to je podsta, jinak tě zablokuju. Já mám ráda upřímnost, nefaleš. Zkus to jinak. Já jsem vždycky upřímný. A to... Ty to časem poznáš, ale Katrinko, že jsem upřímný. A víš proč? Katrinko, já nemám přece důvod tě nemít rád. Proč bych to měl mít? Jaký bych měl mít důvod tě nemít rád? Já tě mám rád. A netancuj, jo. Víš, že mi to dělá pak se mnou divy tohle zase. Katriňáci, jdeme do boje, jo? Katriňáci, všichni lajkujeme. Kdo nelajkuje a jenom kouká. My si to pamatujeme. Jdeme všichni lajkovat a posíláme srdíčka. Jo, přátelé? A jinak, kdo miluje, maluje,
u Katrinky s naším týmem. Kubo odběr, seš v našem týmu, ano? Budete hulit, vám říkám, všichni. To mi rádi. No co, Jane? S tím telefonem lík je to zatím špatné, ale zatím máme vybráno 3000 korunek. Uvidíme, jak to bude pokračovat zatím. A už to rozlišť. Dobrý, krásný večer, ahoj, vítám tě. Ahoj. Zdravím vás, přátelé, u Katrinky Subinky. Všechny dobré tolerantní lidi. Já vím, že jo, děkuju moc, ale... Ahoj. No. To nemusíš. A jdeme vidíš, to tak máme dvakrát. Včera nás porazil pětkrát, šestkrát. Dneska je zpáteční den. Tady je Katrinka Subinka a tady je hodně mých úžasných, věrných přátel v našem týmu Zlatíčka. Hodně přátel má tady Katrinka Subinka a jich si strašně moc vážím. Velice moc vážím. A ten, kdo je tady u mě dlouho a nahlídnul do mého nitra, do mého srdce, chápe. Ten, kdo má tu intuici a umí číst mezi řádky a jste s Katrinkou Subinkou, s naším týmem, tak víš, o čem to je. Ano? Děkuju za splnění cíle. Děkuju, přátelé. Děkuju vám. Denisko Mláčku, děkuju. Marketko, děkuju za ty konfety. Denisko, děkuju ti za tu labu. Bože, to je krásné, to je krásné. A ti vedle jsou z toho v pastí. Ti jsou z toho v pastí. Jaro, děkuju za prstíček, děkuju pěkně. Děkuju. Děkuju, máme tady hlasování. Přátelé, máme tu hlasování, ano? Moderátorka dala hlasování. Poté se zapojí do ankety. Mám ještě minutku, přátelé. Katriňáci, Katriňáčky. Miluješ, maluješ? Seš upřímná, seš upřímnej? Jsi tolerantní? Seš tolerantní? Neděláš rozdíly? Máš dobrou povahu, máš dobrý charakter, máš dobré srdce. Seš na správném místě, seš tady u nás, Katrináku, správně. Dej sledování, dej follow. Zakup odběr. Katrinka Subinka tě nesklame, můj tým tě nesklame. My prostě milujeme, malujeme bez rozdílu. Ale se šmejdama a s křivými lidmi si umíme tady poradit. Ano? Co na to říkáš? Souhlasíš se mnou? Děkuju za ružičku. Děkuju pěkně, děkuju moc. Děkuju. Pláčeš. Už breč předem, už breč, protože vidíš, nepomohl si nám. A takhle to dopadlo. Tomino. Co jsi to provedl? Ty jsi tam nepomohl. Miláčku, máme rukavici, jo? Posledních 10% baterek, ty bláho, máme rukavici. Poslední dva duely, jo? Aby se ti to nevyplo? Já mám posledních 11%. Jo, tak to snad dáme. Děkuju za ty brýlky, děkuju. Děkuju za ružičku, děkuju pěkně. Děkuju moc.
přátelé, mám tady ten cíl, budu ráda za splnění. Ovocné Děkuji kamarády, moc. 2 z 5, ještě nám chybí 3, budu ráda za splnění srdíčka. Elizabeth, děkuju. Já doufám, no prostě mi to nedobí. Zlatíčka, já se opravdu omlouvám, mi to ten telefon nedobí. Co mám dělat? Já nevím, co mám dělat, mě už to nedobí. 9%, 2 duely a padne mi to. Tak co mám dělat? Telefon v háji, úplně odrovnám, no tak co mám dělat? Mrzí mě to. Dívejte se na to, jo? Koukej. Já to mám tady, mě už to nenabíjí vůbec. Nenabíjí mě to. Pojďme prosím lajkovat ještě, pojďme poslat srdíčka, lajky. Děkuju, zlatíčka, děkuju. Moderátorka vám tady ještě připne připínak, jo? Moderátorka vám tady ještě připne připínak na ten účet. Já nemám jinou nabíječku, Terko, ale nabíječka s tím nemá nic společného. Jo, já jsem zkoušela právě dvě variace jakoby těch káblů nabíjecích. A prostě to nejde, no. Prostě to nejde, no. Je to úplně váhy. On už byl opravně jednou, jo, platila jsem tam 1600 korun, konektor a nějaká úprava. Fungovalo to půl roku a je to to samé, prostě, no. Nevím, co mám dělat, no. Tak mě to mrzí. Simone, děkuju pěkně za ružičky, Denisko, děkuju, Lích, děkuju. Katriňáci, Katriňáčky, fakt si to moc vážím. Já mám teď od vás takovou krásnou podporu. A podívejte se na to, díky této podpoře porážíme soupeře. Díky vaší podpoře ty soupeře porážíme. A to jenom díky vám. To jenom díky vám. Děkuju. Marketko, jestli máš rukavici, uvidíme, jak na tom budeme s bodama. Uvidíme, jak na tom budeme s bodama, jo? Denisko! Miláčku, děkuju! Máme poslední 2 duely, zlatá, poslední 2 duelky. Denisko! Tyjo, Deniska splnila 50% cíle. A to ještě Romeo tady byl. Děkuju, 50% cíle máme splněno. Děkuju, Deni, děkuju. Marketko uvidíme podle bodu, jo? Protože ke konci to můžou snajtnout. Ale to, co nabereme teď ve dvounásobku, to, co teď ve dvounásobku nabereme, tak třeba nebudeme tu rukavici potřebovat. Poslední 2 duely. Děkuju, Járo, děkuju. Denisko, děkuju moc. Děkuju, Dani. Marketko, děkuju taky tobě pěkně. Děkuju všem, co se snažíte v rámci vaší možností podpořit tady Katrinku, podpořit tento stream, protože milujeme, malujeme. A já jsem šťastná, že jsme čím dál tím více silnější. A strašně si to vážím. A už brzo srdíčka, katriňácké srdíčka, už brzo si na nás tolik dovolovat nebudou. Nebudou. Nebudeme dávat rukavici, jo? Zatím nebudeme dávat rukavici. Miranda, děkuju, Mirando, děkuju. Kde ses tu vzala? Ty křepelko jedna. Kde ses tady vzala, ty křepelko jedna? Děkuju ti za ten hlas. Kde ses tu vzala, ty jedna, potvoro? Díky, Mirando. Hned tě musím zablokovat. Věruško, děkuju za to rozveselení. Děkuju pěkně. Dneska je Katrinka nabitá, jo? Dneska je nabitá.
Dneska to tam lítá u Katriňáků jako blázen. Jo. To je oplata za ten včerejšek. A máme rukavica. Máme rukavica. Huh? A odplata za včerejšek. Odplata za včerejšek. Huh? Já to věděl. A vy na druhé straně, vy budete hulit. Katriňáky, budete hulit. Vám říkám. A všechny vás tam zablokuju. Do jednoho. Hned. To si nenecháme líbit, ne lidi? Ha, na to zapomeň. Ha. To se ještě uvidí, jo. Ha. Doktora a tabletka. Teď ti dáme pelačinku, jo. A pelačinka, bude pelačinka. Davide, no nazdar. Konečně jsou tady nějaký lidi, o 37 lidí. Katrinka teď dostane pelačinku. Jo. To bude. Děkuji, Janíčko, děkuji. To až pod nos, jo. Tak pojďte. Jo. Tak na to zapomeňte. Na to zapomeňte. Bude pelačinka. Na to zapomeňte. Janíčko, děkuju, děkuju. Mám 5% baterek, nenabíjí mi to. Pojďte jí to dát, Katrince, teďkom. Pojďte jí to dát, musíme jí to ukázat tentokrát. Že nejsme slabí. Děkuju za rukavici. Pojďte, je tam rukavice, lidičky, je tam rukavice. Máme rukavici, jo. Pojďte mi to nandat. Jo? Pojďte mi to tam nandat. Pojďte mi to tady nandat. Jo. Výzva byla... My se ukážeme, my se předvedeme na konci. Jo? Pojďte si to užít. Miláčku, teďkom nejdou připínáky. Miláčku, když je duel, tak nejdou připínáky, víš? To nefunguje při duelu. Až nebude duel, jo, až nebude duel, pak budou připínáky. Já mám ještě 5% baterek, jo, takže můžeme ještě dát maximálně ještě jeden duel po tady k tomto, poslední. A potom se pokusím telefon nabít a připnu se znova, jo? Kdyby to nahoru vypadlo, nezlobte se, ale pořád je 5%. Fakt mi to nedobíjí, omlouvám se, přátelé. Zlatíčka, budu se snažit potom, kdyby to vypadlo, dát nabít telefon, zkusím to ještě nějak zase nabít a potom se znovu připnu, jo? Potom zase se připnu, pojďte lajkovat. Janíčko, děkuju moc. Děkuju za to splnění, tak to bylo rychle. Denisko, děkuju. Děkuju, Deni, děkuju, Denisko. Přátelé, pojďme, všichni dáváme follow, jo? Deniska, naše nová moderátorka, jestli mi to odsouhlasí, tak půjde na můj profil, protože velcí donátoři jsou na mém profilu a tam si budou získávat follow a sledování, jo? A ti jsou braní automaticky na okýnko, jo? To samé moderátorky a lidé s odběrem, takzvaně odběratele u Katrinky automaticky na okýnku. Jo, Denisko, děkuju pěkně za ty ovocné kamarády. Oh, Denisko, děkuju moc. Děkuju, Deni, Marketko, děkuju, Jaro, děkuju moc. Lidi, pojďme, ještě máme double. Zlata, pojďme rád snajpa. Přátelé Katrináci, pojďte dát někdo snajpa, jo? Vymetem jim tady kominy, jo? Vymeteme jim tam všechny dírky, co tam mají na té druhé straně. Všechny dírky jim tam vymeteme. Děkuju, Deni. Děkuju, Janíško, děkuju za prsty. Denisko, děkuju, zapomiluju tě další. Děkuju moc. I love you. Taky, I love you, lásko. I love you. V pohodě, Davide, to vůbec. Jo, to jste poslali, poslali jste toho dost. Jo, vůbec nevadí. Ale byla to jízda. Huh. To je vždycky jízda. Huh. S Katrinkou je vždycky jízda. Tam říkám. Huh. Budete tam takže hulit. Přesně tak, připravte si pusinky, budeme hulit. Huh. A všichni. A všichni do jednoho. A všechny vás zablokuju, vám říkám. A, jo. Asi zastavím. Tady. Míšo, ahoj, ahoj. Jo, nevadí, no, tak. Ale snažili jsme se, jo.
jsem říkal, to máme za ten včerejšek. Ta ruka ti nejde, to nevadí, to nevadí. Já si dám příště jiné vlásky, jo? Já si dám příště jiné vlásky. Artminta, to já už zablokoval jsem. Já mám teďko saksanku, jo? Teďko mám saksanu, jo? Promiň, jako. Sorry, cítil. Artminta, to za to si zasloužíš aspoň follow od nás. A mám 3%, no. A je to tady. Tak jsem rád, Míšu, že si to stihla aspoň. Sice jsme prohráli ve velkým stylu, teda jsme prohráli. Katrinka nás převálcovala, jak parní válec. A můžu si dát poslední duel s tebou a potom se mi vypne telefon a pokusím se ho nabít a zapnout to znovu. Tak jo, kočko, jdeme na jo? to. Nenabíjí mi telefon 3%, takže poslední duel, jasný. Pak to musím vypnout a pokusit se to nabít. Je mi to líto. Snad to půjde, ne, v pohodě Katrinko, já to chápu, snad to půjde nabít ještě, doufám. Držím palečky. Nejde. Na to dívej se, já to mám v nabíječce, koukej, vidíš to? No, jo, jo, vidím. Nenabíjí mi to. No, tak ne. V prdeli. Ne, je to úplně v háji. To je špatný. Přesně, Míšulko, přesně. Davide, to si... No, nenabíjí. To prostě nejde, no. To nejde nabíjet. To nejde nabíjet už, no. 2%, dohrajeme duel a vypne se to, zlatíčka. Já s tím neudělám nic. Já s tím nic fakt neudělám. Já se omlouvám, přesně, přátelé, Míšo. Já se omlouvám. Tomino... Tomino, ty nemusíš to ani psát, u tebe to víme už celou dobu, co jsi tady, tak to víme, že nemáš nic. Děkuju, Denisko, děkuju. Jane, tak to budeš mít aspoň o čem přemítat. Děkuju, zlata. Poslední duel, no. Pak půjdu do běd, přátelé, jo. Můj týme, přátelé, já to... Dohráme duel, ono se to potom vypne. Mám poslední asi 2-3% a potom to zkusím dobít. Nechám tomu 3/4 hodinky, aby se to aspoň nabilo na těch 60% a potom to zapnu znova. Jinak to prostě nejde. Omlouvám se, opravdu to nejde. Ten telefon už je v háji, no. Ten už malé z posledního. Mě to pořád vyhazuje. Pořád, no. Hele, Kristina, jdi spát, prosím tě, jdi spát, děkuji za pochopení, jo, děkuji, bez spinkat, jo, děkuji. Jo, pojďte posílat ružičky, děkuji moc. Denisko, srdíčko, děkuji, naše nová moderátorko, děkuji pěkně. Markece, všem ostatním. Zlatíčka, já když kliknu, jo, tady na to, kdo posílá ty dárečky, mě už se to ani nezobrazuje, mě to nabíhá, já už se tam ani nedostanu. Jo, Janíčko, děkuju, Marketko, děkuju. Já se vám budu snažit aspoň děkovat teďkom, jo, protože mě už to ani nepustí, jo, tam prostě kdo, jo, ti dárci, co posílají, mě už to tam nepustí. Tady tento duel dohrajeme a musím to vypnout a půjdu to nabíjet, zkusím to nabít na těch 60%, 65% aspoň a potom se připojím znovu. Tak se vám předem omlouvám, kdyby to vypadlo prostě. Ano, jo. A do hodinky 45 minut a zapnu to znova aspoň s těmi 60%, jo. Tak jestli tady ještě budete se mnou, srdíčka, přátelé, tak za tu hodinku to zapnu znovu, jo. Máme rukavičku. Děkuju. Romeo tady přišel za náma. Děkuju za splnění cíle, děkuju vám, přátelé. Romeo mě taky neopustil. A ostatní srdíčka jsou tady s námi a s Katrinkou. Miláčku, děkuju ti za tu velrybu, děkuju moc, lidi, je tu rukavice. Přátelé, natáčíte to někdo? Denisko, děkuju, ty kráso, Deni, děkuju, lidi, natáčíte to někdo, prosím?
Wow, dvakrát víc dárkových bodů, tak to bude zase, to bude rukavic, to je šílené, toto je náboj. Ultimátní stroj na skvrny. Praní na vysokou teplotu může poškodit oblečení a samozřejmě přípravek mnohdy nestačí. Miláčku, děkuju. Dani, děkuji moc. Přátelé, já nemám slov, já nemám slov. Hele, 4%, nějak se to zvedá, teď se daří nabíjení. Zatím 4%, nešáhám na to, uvidíme. Denisko, děkuju. Ty moje nová moderátorko, děkuju, co ty pro mě děláš. Katrináci, koukejte se na to, koukejte se na to. Koukejte se na to. Mě ti lidi mají pořád rádi. Mě mají pořád rádi. A víte proč? Protože cítí něco, co cítím já k ním. Ano? Miláčku, děkuju pěkně, děkuju pěkně. To ale mám ještě 4%, tak jestli chceš ještě duel, můžeme to zkusit. Tak jo, tak to zkusíme. Doufám, že to nevypadne. Jdeme na to, Katrinko. Vemte si izolepy. Natrhneme vám prdel. Aj, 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 to bude bolet. Tak to... Nevadí, Davide, vůbec nevadí. A děkuji ti. Nevadí, Davide, nevadí. Natrhneme ti prdel znovu. Davide, jak jsem řekla, Davidku, prosím tě, izolepu, jo? Nemusí být ta lékařská. Normálně izolepa, ta průhledná, jo? My ti, Davidku, natrhneme prdel a my si tě potom zalepíme. Neboj, budeš ošetřený. Neboj, Davidku, neboj. Bude o tebe postaráno, Davide. Marketko, děkuju za růžičku. Děkuju. Denisko, děkuju. Měj se, děkuju. Děkuju za srdíčka. Posíláme zlatíčka, lajkujeme. Pojďme to vyhajpovat, přátelé. Pojďme to pořádně vyhajpovat. Posíláme srdíčka, přátelé. Já tady chci kliknout, pořád mě to nenabíhá. Mě to tady pořád nenabíhá. Jo, to umístění tady, přátelé. Jo, fakt mi to nejde. Ale běží nám tady hodně srdíček, hodně srdíček. Poprosím, posíláme teďkom růžičky, srdíčka, koblížek, parfémek, cokoliv. Splníme výzvu, zlatička, splníme výzvu. Jo, a já prosím, přátelé, prosím, natáčejte to, jo, protože hlavní velcí donátoři budou u mě na streamu, na profilu zvýraznění, pouze s jejím povolením, protože někteří donátoři si nepřejou, aby byli zveřejňováni, ano, ale samozřejmě donátoři, lidé s odběrem a moderátorky, automaticky vstup na okýnko, ano, kdykoliv o to požádají, ano. Tak je prosím, pojďme podpořit a pojďme jim dát sledování. A tady paní Denisce, prosím, dejte follow, jo, protože to je člověk, s velkým če. Ano, přátelé. Ale všech dobrých lidí, vás v mém týmu, i vy, co nepodporujete, nebo co jste mě podpořili předtím, vás si moc vážím. Opravdu, velice upřímně si toho vážím. A chci vám všem poděkovat, co jste tady se mnou, protože je mi s váma opravdu hezky a moc si toho vážím. Romeo, byl tady Romeo, možná je Romeo s námi. Romeo, prosím, jo? Romeo, prosím, follow. Ano, jestli se nám tady Romeo ukáže, uvidíme, tak mu dáme taky follow, ano. Musíme takové lidi podpořit, protože si to moc zaslouží. Děkuju tedy, že lajkuješ. Děkuju za lajky tedy. Děkuju ti. Já vidím, kdo lajkuje. Janíčko, děkuju za ružičku. Děkuju, Jany. Janíčko, děkuju. Oh!
Denisko, tak to bylo krásné. Pane Bože, Katriňáci, koukejte. Katriňáci, koukejte se na to. Můžete to někdo natáčet? Natáčíte to někdo? To je krásné. To je krásné. Janička, milujeme tě. Já si to vážím. Já vás taky miluju, maluju. Strašně moc všechny. Děkuji, Aničko. Denisko, děkuji za tu krásnou dobrou noc. Děkuji moc. Děkuji. Děkuji za sdílení, Petrušku. Díky za sdílení. Děkuji, děkuji. Tak jsem šťastná. Ahoj Martinko, miláčku Martinko, já jsem si tě nevšimla. Martinko, napiš do chatu, já se omlouvám, já jsem tě neviděla ve zprávě, Martinko, napiš do chatu. Omlouvám se ti, já jsem tě, Martinko, fakt neviděla, moc se ti omlouvám. To víš, že na tebe myslím. To je naše nejvěrnější, nejúžasnější moderátorka, která je na tomto streamu minimálně rok a něco. Moderátorka, která si zaslouží strašně hodně. Promiň, Martinko, fakt jsem tě neviděla. Ty vole, já už mám 6% baterek. Lidi, mi to začalo nabíjet. Teď mám 6%. Děkuji moc. Já doufám, že mi to tady půjde přečíst. Jo, už mi to skočilo. 6%. Lidi, já na ten telefon radši nešám. Začalo to nabíjet. Deniska na prvním místě. Přátelé, Katriňáci, Deniska, Denisa Hamanová, prosím follow. Simona, Simone, dáme follow. Marky, třetí místo. Přátelé, dáváme follow. Máme 6 vinů. Přátelé, máme 6 vinů. Rozsekala nás na cimpr campr, lidi. Na cimpr campr. Obouchala nám tu svoji pindu přímo o čumák, jak se říká. Já jsem vás neporazila. Porazil vás můj tým. Můj tak. Tým. Můj tým, přátelé srdíčka, kteří mě milujou a podporujou. Ti vás porazili a ti vás porazí znovu. To je pravda, jo. Já vás neporážím. To dělá můj tým. Můj tým, co mě podporuje, co mě miluje, maluje. Ti vás poráží a ti vás porazí znovu. Toto je můj tým, Katrinky Subinky. Toto je můj tým. Já to nejsem. To je můj tým. Je to tak. Artmin, to je to tak. Jo. Děkuju za srdečko. Děkuju. Jo, skočilo mi 6%. Lidi, já se bojím toho telefonu dotknout, teď je tam 6%, jo? Koukám správně, 6%, byly 3% a 6%. Bojím se toho telefonu dotknout, musím opatrně, na ten kabel radši nešahám, nechám to zatím tak. Kristina, vypadni. Nebudeš tady mít žádnou sledovanost, jo? Já tě slumím, už jsi slumená, vidíš to? Jsi v prdeli. Nebudeš si honit u Katrinky čísla, nebudeš. Nikdo si tu nebude u Katrinky honit čísla, nikdo. To jsi zabil, to jsi zabil. No, Klapka, potřebovali bychom samozřejmě mnohem děkuju pěkně, větší děkuju. Podporu, jejich hodně jsou nabitý. Bohužel, co hokej, jak to dopadlo, tak to vůbec netuším, ne. Vyhráli jsme. Vydržte zlatíčka, budu zpátky, jo. Posíláme růžičky, parfémky, zlata, růžičky, parfémky a všichni lajkujeme. Máme 89 000 lajka, všichni lajkujeme růžičky, hned jsem zpátky. Proto jsme se nechytali, ale děkuju za srdíčka, jste úplně úžasný lidičky, jste úžasný, to je jasný. Spráťa je borec, Spráťa je blbec. Ne, já Spráťu miluju, jo, to je... To je můj takovej ten, jo.
Já si z něho vždycky dělám srandu, takže v pohodě. Však to říkám, že jsme tam kurva ve semifinále. Jo, semifinále, vole. To je víte, vole, to je vyplatný splátě. My potřebujeme porazit Katrinku. My potřebujeme porazit Katrinku, ale to už se nám nepovede, protože Katrinka nás rozsekala takovým způsobem. Dáváme si, přátelé, dáváme si pozor, protože máme 6 nebo 7 výjimků, dáváme si pozor, Katriňáci, jo? Dneska, věřím, že dneska, kolik tam je, 7% lidí, normálně se to daří, 7%, opravdu na to nešahám. Přátelé, pojďme lajkovat, jo, posíláme růžičky, parfémky, jo, a dneska, přátelé, pojďme dneska vyhrávat, pojďme těm ostatním ukázat, kdo my jsme, protože my jsme tým Katrinky Subinky, milující a malující, my jsme velké srdce, ano, a my jsme spolu a my ostatním ukážeme, jak je naše srdíčko veliké. Hodně veliké. Děkuju, Marketko, děkuju. Děkuju pěkně. Denisko, děkuju. Já nemám slov, Denisko. Já nemám slov, Denisko. Ty jsi mě úplně odzbrojila. Já nemám slov. To poděkování nelze vyjádřit slovy, co ty pro mě děláš. Janíčko, děkuju pěkně za narámeček, děkuju. Přátelé, pojďme, jo, budeme potřebovat asi rukavici, jo, týme. A už mi to skáče, ta baterka, do prdele. Dobrý. No a zase, ty vole, do prdele. Dáme rukavici, jo, 35 sekund před koncem, dáváme rukavici, jo, týme. Ty vole, já se modlím, zase mi to začalo tady skákat, už je to dobrý, modlím se, jo, 35 sekund, dáme rukavici, přátelé, pojďme a klikáme na tu rukavici, jo, Katriňáci, Katriňáčky, klikáme na tu rukavici a pojďme, napřed klikáme na tu rukavičku, jo, srdíčka. Děkuju, Janíčko, děkuju. Pojďme, přátelé, pojďme to zkusit přes tu rukavičku. Lích, děkuju pěkně, Pipi, děkuju, Šlapko, děkuju moc. Klikáme na tu rukavičku, lidi, pojďme, klikněme napřed na tu rukavičku. Marketko, děkuju za konfetky. Jarku, děkuju za koblížky, děkuju moc. Lidi, pojďme, tam to můžou snajpnout. Lidi, pojďme, už je tam snajp, pojďme. Zlata, pojďme. Ajajajajajaj. Sakra, nám to nevyšlo. Denisko, děkuju. Deniska tady posílá ohňostroj, lidi. Nám to přišlo pozdě. Deni, děkuju. Nám ten ohňostroj přišel Dave pozdě. Dave nám tam poslal rukavici a DMMX Pockets. Moc ti děkuju, kamaráde, moc ti děkuju. Tak to bylo. Zlatíčka, ohňostroj nám přišel pozdě. Na poslední chvíli úplně... Parádní, to jsem nečekal. Děkuju vám moc. 2 sekundy do konce, ale přišel nám ohňostroj, jo. Tak to bylo fenomenální. Ale Kubiček vypadní, jo. Máte ode mě sledovaní, jasný kluci. Strašně moc vám děkuju. Kubiček jdi pryč. Moderátorko, poprosím, Kubiček stlumit, jo. Kubiček stlumit. Nebudeš tady psát takové věci, nás to nezajímá, nás se to netýká, no. Běž si to napsat někomu jinému. Do té klece asi přijdeš zavřít a zamknout tě na 5 západů, ano. Nás tím tady neobtěžuje, ano, nás to nezajímá. Děkuji za pochopení. Nevadí, zlatička, nevadí. Pojďme, přátelé, pojďme posílat, ať máme výzvu. Pořád se drží 7% a už to dělá zase problém. Nevadí, ten ohňostroj nám přišel pozdě, jinak ta výhra byla naše, ale přišlo to pozdě, no. O 2 sekundy. Nestačilo se to započítat. A víte proč? Protože ten telefon je opravdu teď opožděný a dělá to problém. Jo, proto to tak dopadlo. Jinak ta výhra byla naše. Tony, děkuji ti pěkně za jeřábka. Děkuji pěkně, Tony, děkuji.
Mr. Depp, vyzývám. Vyzývej. Vyzývej. Přeju ti krásný večer. Ty vyzýváš můj tým? Mr. Deep, ty vyzýváš můj tým? Chceš plakat? Nesmíj se mému týmu. Depe, nesmíj se mému týmu. Víš, co se říká, kdo se smije nejlíp, ten se smije naposled. Nezahrávej si s náma. Marketko, děkuju. Tony, děkuju pěkně za ružičku. Děkuju, Zlata, děkuju vám, děkuju. Denisko, děkuju. Janíčko, děkuju moc. Přátelé, děkuju vám za vaši podporu. Děkuju vám za vaši úžasnou, krásnou podporu. Deniska follow, Marketka follow, Janíčka follow, přátelé. Ano, dáváme follow. Všichni lajkovat, všichni Katrináci, kdo miluje, maluje, kdo je tolerantní, má srdíčko na správném místě, nedělá rozdíly, je přejícný, je spokojený, šťastný sám se sebou. Vy všichni posíláme srdíčka, lajkujeme. Vy všichni patříte k nám. Ano, vy všichni patříte ke Katrináku. Všichni. Ano. Deniska mi tu posílala, buďku, děkuju, Marketko, děkuju za parfémek, Tony, děkuju za korunku, děkuju moc, máme tu double, jdeme jim to vrátit, jo, protože ta výhra měla být předtím naše, přišlo nám to pozdě, ta výhra měla být naše, díky tomu, že to přišlo opožděně, kvůli mému telefonu, co má problém, proto vyhráli, jinak by tady prohráli a už by jsme měli 9 vinu, Tony mi tady posílá pejska, děkuju pěkně, Tony. Děkuju moc, díky, že můj telefon má problém, jo, tak díky tomu vyhráli, jo, jinak by dostali znovu na zadek, jo, protože tým Katrinky Subinky je opravdu silný, je silný, jo, a vy si tady s Katrinkou Subinkou, vy, co mě urážíte, pomlouváte, špiníte, vy si s náma zahrávat nebudete, protože my vám natrhneme ty vaše zadky. Ano? Vůbec. No, asi vůbec. A už se mi to zase seká, no. Zase se mi to seká. Zítra tě vyzývám na 6 duelů. Ty mě vyzýváš? To asi budu ještě spinkat, no. To máš smůlu, no. To mi je líto. Lidi, pozor, je tam rukavice. Týme. Týme, dáme snajpa. Pojďme, musíme rád snajpa. Teď dáme rukavici, pojďme. Pojďme ještě. No ale už asi pozdě na rukavičku. Už je pozdě, to jsme propásli, lidi. Musíme dávat pozor, jo? Teď už jdeme bez rukavice, dáváme pozor. Lidi, pojďme, pozor, ale bez ruk... Ne, rukavice je pozdě, rukavička je pozdě, lidi, rukavice a snipe, lidi, snipe, rukavice, snipe. Ty kráso, my jsme přišli o rukavičku, děkuju moc. Janíčko, děkuju, Janíčko, já tě poprosím, přišlo to pozdě, přišli jsme zbytečně o tu rukavičku, rukavici posíláme po splnění cíle, ano, anebo 35 sekund před koncem, ta rukavice přišla 6 sekund, to je fakt pozdě, ale děkuju, Janíčko, děkuju, Zlatička, děkuju moc, komu tady poděkuju, Deniska na prvním místě, Katrináci, Katrináčky follow, Denisa Hamanová follow. Romeo, Romeo je tady s námi. Romeo, děkuju pěkně. Romeo, follow. Ano, hlavní donátoři budou na okýnku, hlavní donátoři budou u mě na profilu, pakliže budou chtít a dají mi svolení, ráda je podpořím. Tony, na třetím místě dáváme follow, přátelé. Dáme další duel, jo?
jdeme je rozbít a jdeme dál. Jdem je rozbít, jo. Protože díky tomu, že jsem mi porouchal telefon, jo, a Snipe přišel opožděně, díky tomu vyhráli a přišli jsme o těch 7 vinů. Jo, kdyby nebyl telefon poškozený můj, prohrávají to všechno. Špagetis. Tak, Míšulo. Jo, a jdeme do toho tentokrát, jo. Tentokrát to musíme rozjet. Jo, škoda, že tady... Dobře, Tony, jestli máš rukavičku, tak ji zkus vyhodit těch 30 sekund před koncem, jo? Když tak si to pohlídej ten čas, pohlídej si to a 30 sekund před koncem tam dej rukavičku, jo? Ale uvidíme podle bodu, ale musíme se, přátelé, můj týme, musíme se připravit, že tam to budou snajpovat, jo? Protože chtějí nám to vrátit a chtějí se nám pomstit, ale my, Katriňáci, my jsme na to zvyklí, připravení a my už si toto nenecháme líbit. Protože na čase, aby jsme my, Katriňáci, ukázali těm ostatním, že s náma si nebudou jenom tak zahrávat. S náma si už nikdo nebude zahrávat. Už ne. Děkuju, Věrčo, děkuju, Lich, děkuju pěkně, děkuju, Tony, děkuju všem, děkuju, máme to splněno. Přátelé, víte co? Zkusíme udělat teď jednu věc. Splníme ten cíl, který máme splněno, jo? Začne nám za chvíli dvounásobek bodů a zkusme teď udělat změnu. Dej tam teď rukavici, co to udělá? Zkus tam dát rukavici, co to udělá v tom dvojnásobku. No! Denisko, děkuju za to, holvíčka. Deni, děkuju. Jaký jsi nový telefon, já nevím, kvalitní. Lidi, pojďme ještě rukavice, já jsem dostala lvíčka. Denisko! Ty jsi tady roztřískala všechny, Tony, děkuju za to, Jeřábka. Pojďme ještě dvojnásobek, lidi, pojďme dvojnásobek, pojďme to prosím natáčet, já doufám, že to natáčíte, protože toto je náš gala večer. Miluju, maluju, Denisko. Já to neumím popsat slovy, to nejde popsat slovy. 7% se pořád drží naštěstí. To nejde popsat slovy. To nejde. Já si jdu zapalit cigaretu. To nejde. To nejde prostě. Tony, děkuju ti pěkně za konfetky. Děkuju pěkně, Tony. Děkuju. Pak, když mi to Deniska dovolí, tak půjde jako silná podporovatelka, donátorka, půjde na můj profil, automaticky má vstup na okýnko a jako jediná rozhoduje o všem. Zatím samozřejmě prostě, přátelé, Katriňáci, Katriňáčky, poprosím Denisa follow. Ta úžasná dušička a to krásné srdce musí mít hodně follow. A můj týme, my se jí o to postaráme, ano? Všichni dáváme follow Denise, ano? Katrinka Subinka a můj tým, Katriňácký tým, je dneska extrémně silný. Extrémně silný. A kdo řekne, že ne? A kdo říká, že ne? Tak se musíš koukat dál.
Děkuju, Roberti, děkuju, děkuju, děkuju pěkně, děkuju. Jo. Katrinka nás drtí čím dál tím víc. Jo. Katriňáci prostě jsou dneska rozjetý. Jsou to pumpy napumpovaný. Jo, dneska nemáme šanci prostě. Dneska nemáme máme šanci. Rukavičku, máme rukavičku, máme rukavičku. My jsme bytí, bytí, bytí. Jo, ale je nás tady... Je nás tady kopec. Strandy kopec. Jo. Právě. Dobře, Denisko, zlatíčko, dobře, miláčku, dobře, děkuju. Napíšeme si, napíšeme si. Orso, teď máme poslední duel, jo? Teď je poslední duel a potom se rozloučíme. Poslední duel a pak se rozloučíme. Poslední duel. Já tady nechci svoje lidi nějak je vyždímávat a tak dále. Poslední duel. Přeju ti hodně štěstí. Poslední duel a pak se rozloučíme. Osmdesátý šestý člen. Děkuju moc, Míšo. Děkuju, Tony, za srdíčko. Děkuju, Tony. Vítej v našem týmu 852. Vítej. Posíláme srdíčka, přátelé, pojďme lajkovat. Poprosím, můj týme, jestli dáme rukavičku, tak ji dáme 35 sekund před koncem, anebo splníme cíl, ano. Anebo splníme cíl, ano. A dáme znovu rukavičku, jak po splnění cíle. A potom zkusíme vyhodit ještě jednu rukavičku ke konci. Ano? Poslední duel. A jdem to rozjet, srdíčka. Jdem to rozjet. Já doufám, že jsme to nahrávali, protože můj stream se nahrává a... Dám to na profil, dám to na profil, protože to jsem dlouho nezažila. A já chci všem přátelé i vy, co jste tu noví, co jste v našem týmu, Katriňáci, já vám chci strašně poděkovat, moc si to vážím. A jsem odzbrojena, nemám slov, nemám slov. Jste úžasný. Je to strašně krásný pocit. A chci vám poděkovat, že jste se mnou. Protože praví přátelé mě neopustí nikdy. A píše mi to pořád hodně lidí. Praví přátelé mě neopustí. A já neopustím je. To si zapamatuj a s tím počítej. Máme tu rukavičku zlata. Pojďme do rukavičky. Pojďme do rukavičky, jo? Tony, děkuju za miluju tě, děkuju, Tony. Klikáme na tu rukavičku, potom Darek, napřed klikni na tu rukavičku, dáme snajpa, přátelé, jo, klikni na rukavičku, jo, pojďme, pojďme, musíme, už nemáme rukavičku, už nemáme. Miláčku, podívám se na potom, jo, podívám se později, až do streamu. Tony, děkuji za rukavičky, ještě máme dvojnásobek, přátelé, ještě máme dvojitou výzvu, pojďme to využít a nazbírat teď ty body, pojďme nazbírat ty body, přátelé, jo, toto je poslední duel, dáme tam snajpa a vítězství je naše, jo, jo, a tým na druhé straně, dáme jim dobrou noc a papalala, prostě papalala. Dobře, Aničko, dobře, dobře. Jo, ke konci, jestli je tady s náma ještě Deniska, tak Deniska tam ještě vyhodí 35 sekund před koncem rukavičku, jo? Že rukaviček máme si myslím dost. Michal Hvězda, ještě jeden dej. Proč mám dát ještě jeden duel, Michalko? Proč mám dát ještě jeden duel? Proč mi píše, že mám dát ještě jeden duel? Tady rozhodujou odběratelé a rozhodujou tady silní podporovatelé u Katrinky Subinky. Oni napíšou, jestli bude ještě jeden duel poslední nebo ne. Oni rozhodujou, Michalko, jo? Ty nerozhoduješ.
Oni budou rozhodovat, ano. Budu ráda, když mi nebudeš tady říkat, jestli dám duel nebo nedám. Ano, nech to prosím na mě. Děkuji za pochopení, ano. Lidičky, vezmu vás na Matějskou. Ahoj, Danku, ahoj, ahoj. Na to, nic. Vezmu vás na Matějskou. Nezlobím se, nezlobím. Je velký špatný. Určitě se nezlobím, v žádném případě ne. Teď to tam snajtnou, koukej. Boom. Ha, cestovačka, ne? Taky nemám ráda, když mi někdo diktuje, Katrinko, ano, Robertičko, ano, ano. Jo, já si myslím, že kdyby to ten člověk napsal trošku jinak, tak by to bylo něčem jiném. Jaký špatný jsme dostali dneska, přátelé. Nikolko, děkuju za sledování. Nezlobím se, Mišelko, nezlobím se. Jak jsem řekla, určitě se nezlobím. V pořádku. Deniska, prosím, follow. Tony, follow. Simone, follow. Ano, poprosím, tři hlavní donátoři, prosím, follow. Dáme někdy okýnko, Denisko, dáme, určitě dáme okýnko, budeme si povídat. Moc ráda tě uslyším, strašně moc. Šahinka, miluji tě, taky tě mám ráda, taky, taky. Přátelé, jestli chcete ještě jeden, ale opravdu poslední duel tady s tím člověkem, napište do komentářů, jo. Jestli chcete poslední duel, jo, budou rozhodovat podporovatelé, lidé s odběrem a moderátorky. Ti rozhodnou, jestli bude poslední duel s tím člověkem a potom to musím vypnout a zkusit nabít telefon, abych to do hodinky zapla znovu. Tak napište, jestli poslední duel nebo ne, jo, je to na vás. Ale potom už to musím vypnout a zkusit to nabít, protože ten telefon to teď netáhne. Deniska píše, že ne. Tony píše, v tom nejlepším je lepší skončit. Souhlasím. Deniska píše, že ne. Děkuju za lajkování. Děkuju. Máme 100 000 lajků. Respektuju vás, Time. Respektuju vás. Máme 100 000. Respektuju vás. Takže duel nebude. Takže Roso, děkujeme pěkně za dueli, byli jste rozdrcení. A byla to pomsta za včerejšek, zasloužili jsme si to, Katrinko. My se rádi mstíme, my jsme agresivní. Já vím. V pořádku, ne, děkuju taky, děkuju určitě. Byla sranda, Katrinko, zase se někdy uvidíme. Mějte určitě. Se, Katriňáci. Přejeme hezký večer a příště se polepšete, dostanete znovu na půjdel. Jo? Super, a máme pro vás už tu pásku prohlednou. Jo? Natrhneme vám znovu prdel, ale pásky pro vás máme. Mějte se, čau. Pásky jsou připraveny. Ahoj, Katrinko. Čau, komňau.